Vážení a milí spoluobčané, setkáváme se opět po roce, abychom společně přemýšleli nad tím, co se v tomto roce událo. Víte, o nás Češích se říká, že jsme nejskeptičtější národ v Evropě. A že když nám někdo podá sklenici, která je z poloviny naplněna, tak každý Čech řekne, že ta sklenice je poloprázdná a nikdo z nás neřekne, že je poloplná. Přesto se domnívám, že máme důvod k radosti. Už minulý rok jsem vám říkal, že skončila blbá nálada. A události posledního roku to potvrzují. Jaké mám proto důvody? Za prvé, poměrně dobře šlape naše ekonomika, i když hospodářský růst se proti minulému roku poněkud zpomalil. Ale k čemu by nám byl hospodářský růst, kdyby se nepromítal do růstu životní úrovně? A proto jsem velice rád, že v tomto roce vzrostla průměrná mzda o více než tisíc korun měsíčně. A to se samozřejmě promítne i do valorizace starobních důchodů, která minule byla ubohou částkou 45 korun a teď by měla dosáhnout minimálně 300 korun. Velmi dobrou zprávou je i to, že máme nejnižší nezaměstnanost v Evropské unii. No a chtěl bych dodat, že také je zde nejnižší podíl relativní, zdůrazňuji relativní chudoby v Evropské unii, to znamená, máme nejmenší diferenciaci majetkovou a příjmovou mezi těmi nejbohatšími a těmi nejchudšími. To všechno jsou dobré zprávy, k nímž přistupuje i to, že poprvé po mnoha a mnoha letech budeme mít vyrovnaný nebo dokonce přebytkový rozpočet. Což je způsobeno nejenom tím, že roste ekonomika, ale také tím, že se lépe vybírají daně a brání se daňovým podvodům. To všechno jsou tedy dobré ekonomické zprávy. A teď, co se nepodařilo? Za prvé, objem veřejných investic je o polovinu nižší, než byl v minulém roce. A přitom právě investice zakládají naši budoucnost, naši ekonomickou výkonnost a tedy i budoucí životní úroveň. Je to způsobeno mimo jiné i tím, že se stále nedaří stavět dálnice a další dopravní stavby, že naše stavebnictví klesá, i když by mělo být ukazatelem konjunktury. Za druhé, naše ekonomika, a tedy i náš rozpočet, je stále zatížena nesmyslnými dotacemi, zejména na solární elektrárny. Vždy uvádíme, že jestliže tržní cena silové elektřiny je Jedna koruna za jednu kWh, pak díky dotacím je to u solárních elektráren 15 korun za kWh. A kvůli tomu naše domácnosti, ale i naše podniky vydávají zbytečně velké peníze za předraženou elektřinu. No a i když tuto chybu způsobili v roce 2005 minulé vlády a minulé parlamenty, tak to neznamená, že bychom proti tomu neměli bojovat a hledat možnost, jak nefinancovat solární barony, ale ty, kdo elektřinu spotřebovávají. No a třetí a poslední věci, kterou bych vytknul jako nedostatek, jsou některé sociální dávky. Přátelé, já nejsem necita a já chápu, že je zapotřebí pomáhat matkám, samoživitelkám, rodinám s malými dětmi a podobně. Ale nechápu, když zde máme téměř 400 tisíc nezaměstnaných, a 150 tisíc volných pracovních míst, proč bychom měli pomocí sociálních dávek podporovat i lidi, kteří odmítají nabízenou práci a vysmívají se těm, kdo každý den poctivě chodí do práce. I toto je nikoli zanedbatelný zdroj rozpočtových úspor. Tolik k naší. Ekonomické problematice a jak vidíte, bilance je pozitivní, i když každá mince má dvě stránky, a i když si musíme upřímně říct si i o našich nedostatcích. Pokud jde o naši politickou situaci, jistě znáte stupňování slova nepřítel. První stupeň nepřítel, druhý stupeň úhlavní nepřítel a třetí stupeň koaliční partner. Někdy se k tomu mimochodem dodává i čtvrtý stupeň, což je člen vlastní politické strany. Ale zůstanu u toho třetího stupně. Je jasné, že v koaliční vládě, kterou máme, občas propukají rozmíšky, a některé z nich mohou vést i k pádu vlády. Tak se málem stalo v debatě o reorganizaci policie. Snažil jsem se do této debaty zasáhnout. Pozval jsem dva soupeřící ministry ke společnému stolu a věnoval jsem jim šachové hodiny. Které ukazovali za 5 minut dvanáct. Občas se mi vyčítá, že jsem se v tomto sporu nepostavil na žádnou stranu. Ale prezident má směřovat, prezident má uklidňovat, a když stojí pouze na jedné straně, tak to samozřejmě nemůže dělat. Přitom chyby u reorganizace policie byly na obou stranách na jedné, že se tato reorganizace včas neprojednala se státními zástupci. Na druhé, že se poněkud přeceňoval význam a úspěšnost jednoho policejního útvaru, který sice sliboval, že odhalí mafiány, ale nakonec z toho odhalení byly pouze nezdaněné kabelky Jany Naďové. Další významnou událostí byla oblast krajských voleb. A jako člověk, který projel čtyřikrát za sebou všechny kraje, bych chtěl především velmi poděkovat všem bývalým krajským zastupitelům, ať v koalici nebo v opozici, protože vím, že poctivě pracovali pro rozvoj svého kraje. Chtěl bych blahopřát těm, kdo v krajských volbách zvítězili, mimochodem v rozporu s průzkumy veřejného mínění, což opět dokazuje, že tyto průzkumy stojí za starou belu, No a chtěl bych jim popřát, aby se jim dařilo přidejmenším stejně tak dobře, jako jejich předchůdcům. A pokud možno i lépe. Vím, že je určité napětí, když se sestavují komunální, krajské a nebo parlamentní koalice. Protože při tomto sestavování musíte vyhrát dvakrát. Nejdříve musíte vyhrát ve volbách a přesvědčit občany jako voliče, ale potom také, pokud náhodou nedostanete 50 hlasů, musíte přesvědčit i koaliční partnery. Sám zastávám názor, že nejstabilnější koalice je taková, která združuje strany nebo hnutí s podobným programem. Zatímco koalice, která je slepená ze subjektů s velmi odlišným programem, může být nestabilní a může se časem rozpadnout. Nicméně chtěl bych popřát všem krajským koalicím, aby vydrželi a aby byly úspěšné. Třetí a poslední oblast, o které bych s vámi rád mluvil, je oblast zahraniční politiky. Zažili jsme Brexit a na rozdíl od těch, kdo se z něj radují, já jsem z Brexitu smutný, protože oslabuje jak Velkou Británii, tak Evropskou unii. Ale nechci svádět vinu na občany Velké Británie. Kteří se svobodně rozhodli v referendu. Podle mého názoru větší díl viny leží na současném vedení Evropské unie, které je naprosto neschopné, byrokratické, způsobuje odcizení evropských občanů od evropských institucí. A není dokonce schopna ani splnit tak základní úkol, jako je ochrana vnějších hranic Evropské unie. Naše vláda má ve svém programovém prohlášení ekonomickou diplomacii. A já se domnívám, že ekonomická diplomacie má dva základní úkoly zaprvé podporovat naše exportéry na zahraničních trzích a za druhé přitáhnout k nám zahraniční investice, pokud možno s vysokou přidanou hodnotou. Velmi významnou událostí v této souvislosti byla navštěva čínského prezidenta v naší republice Během které bylo podepsáno 30 významných hospodářských dohod. Jistě víte, že náš nejúspěšnější podnik Škoda Auto vyváží nejvíce svých automobilů právě do Číny. Ale je méně známé, že Čína je největším zahraničním investorem v sousedním Německu. A bylo by hloupé, abychom i my nevyužívali obdobných příležitostí. Velmi podstatným rysem uplynulého roku byl mezinárodní terorismus. Naposledy se projevil událostmi v Berlíně, ale předtím ve Francii, v Belgii a v dalších zemích. Dnes už téměř nikdo nepochybuje o souvislosti mezi migrační vlnou a teroristickými útoky. Právě proto jsem odpůrcem názoru, že by bylo vhodné v příštích dvou letech na naše území umístit zhruba 6 tisíc 200 migrantů na bázi takzvané dobrovolnosti, což je ovšem téměř totéž jako povinné kvóty, a že by bylo vhodné na tyto účely vynaložit přibližně 600 milionů korun. Nemám nic proti tomu, abychom pomáhali migrantům na jejich území nebo sousedním území Nemám nic proti tomu, abychom pomáhali Itálii nebo Řecku, které čelí migrační vlně, ale umístit muslimské, těžko slučitelné migranty na naše území by znamenalo vytvořit podhoubí pro případné teroristické útoky. A předtím bych chtěl znovu a s plnou vážností varovat. Vím, že v souvislosti s mezinárodním napětím se občas objevují pokusy cenzurovat internet. Jsem zásadně proti cenzuře, s výjimkou pornografie a zejména dětské pornografie. Ale jinak ten, kdo zabraňuje druhým, aby vyslovovali svoje argumenty, jenom dokazuje, že sám dostatek argumentů nemá. A proto bych si nepřál, aby naše ministerstvo vnitra bylo jakýmsi novodobým koniášem a nepřál bych si, aby jakýsi pornoherec už dnes sestavoval seznamy nepohodlných nebo dokonce zakázání hodných internetových serverů. Nepotřebujeme cenzuru, nepotřebujeme ideovou policii, nepotřebujeme nový úřad pro tisk a informace, pokud máme i nadále žít ve svobodné a demokratické společnosti. Poslední poznámka, kterou bych k této věci rád řekl, jsou americké prezidentské volby. Velice mě potěšil vám v vítězství Donalda Trumpa. Mám rád jeho razantní styl. Vážím si toho, že bojuje jak proti ilegální migraci, tak proti islámskému terorismu. A pevně doufám, že jeho zvolením se dále zlepší naše vztahy se Spojenými státy americkými. S pobavením jsem o některých médiích, včetně veřejně právních, viděl, že tato média tak trochu vypadají jako volební štáb Hillary Clintonové. A myslím si, že je to chyba, protože opravdu profesionální novinář má informovat objektivně a nezávisle a nemá občanům vnucovat svoje vlastní názory. Doufám, že toto zkušenost pro naše novináře bude poučením. Milí přátelé, co říci závěrem? Minulý rok jsem vám přál naplněný život. A to vám samozřejmě přeji i dnes. Ale k tomu naplněnému životu bych vám chtěl popřát radost a úsměv. Přál bych si, abychom všichni se na sebe někdy dokázali usmát a nikoli škaredit se abychom si dokázali podat ruku a i když máme různé názory, abychom těmto názorům dokázali naslouchat a neposlouchali jenom svoje vlastní názory. A na tuto radost a na tento úsměv bych vám teď chtěl připít poloplnou, zdůraznuju ještě jednou, poloplnou sklenici vína. Na vaše zdraví a na vaši životní pohodu. Šťastný a veselý nový rok.